Výhra přinesla splnění velkého snu. Hradec se porval o postup do semifinále hokejové extraligy a uspěl. Hradečtí hokejisté jsou teď mezi čtyřmi nejlepšími a zlomili prokletí posledních tří let. Dneska se to sešlo, při nám přesilovky, celý mu z toho makalo naplno, ale bez fanoušků, bez vás jsme neměli šanci. Čekali jsme na to 4 roky a věřili jsme, že to vyjde. Vyšlo to tak, že euforie, ale spíš ne euforie, ale taková radost toho, že se nám to povedlo, že jsme potěšili fanoušky a myslím si, že zůstáváme nohama na zemi a chceme prostě víc a chceme ještě hrát co nejdále. Po lehkém odpočinku přijde další nápor a reálná semifinálová utkání. Kluci měli teďka zasloužené volno 2 dny, dneska začínají trénovat a budeme vyhlížet našeho soupeře pro semifinále, což ještě nevíme a možná, že ani dneska vidět nebudeme, možná, že až v neděli, takže budou trénovat, budou se připravovat a čekat. Hokejová euforie zasáhla celý Hradec a fanoušci svoji práci odvádějí s ohromným nasazením. Klub také do další sezóny podepsal kontrakt s respektovanou dvojicí, s trenérem Sýkorou a jeho asistentem Hinkem. My jdeme postupně, chceme postupně podepsat smlouvy se všemi členy realizačního týmu. No a vedlo nás k tomu přesvědčení, že tito lidé v realizačním týmu letos dělají skvělou práci a myslím si, že jsou výrazně podepsaní pod ten náš historický postup, takže vlastně důvodem je naše já bych to řekl, spokojenost s tím, že to funguje tak, jak by mělo a jsme rádi, že je tady máme. Síla Mountfieldu podpořená fanouškovskou základnou se opět v plné síle předvede už příštím týdnu.